Ahoj, vítám vás u svého třetího videa ze Srí Lanky. Jestli jste ještě neviděli předchozí dva díly, tak se určitě nezapomeňte podívat, ať víte, jak jsem se ocitla v Haputále, kde jsem právě teď a odkud za chvíli pokračuju vlakem do Ely. Konečně jsem dorazila do Ely. Dneska to byla nejkratší cesta časově, ale nejdelší jízda pocitově. Bylo tam takových lidí, to bylo neskutečný. Dneska je sobota, ještě to navíc byl ten vlak, který byl červený, takže ten měl jenom asi 3 vagóny, z toho všechny třetí třídy, takže lidí strašně moc. Pak když už si člověk myslel, že už se tam víc lidí nevejde, tak se tam nacpalo dalších 50 lidí. Vtipný. Každopádně mě se povedlo být skoro celou cestu ve dveřích a jak už víte, tak ve dveřích je moje oblíbené místo. Sice tam chvilkama bylo dalších 10 lidí, ale nevadí, i tak se to dalo přežít. No a teď už jsem konečně v Ele a Ele pro mě není úplně obyčejná turistická zastávka, je to takový speciální místo a za chvíli uvidíte proč. Tak já už jsem po té cestě vlakem konečně umytá a najedená. A teď vám konečně můžu ukázat, kde to vlastně jsem. Tady uprostřed džungle je takový krásný sídlo, kde bydlí moje kamarádka Anička se svým Srílančanem. A tady máme Aničku. Oj. Jestli Aničku neznáte, tak byste ji určitě měli sledovat, dávám určitě dolů odkaz na její Instagram. Vy taky víte, jak se žije ve srílanské džungli. Z toho, co jsem zatím viděla já, tak je to super. Tamhle bydlí Anička se svým přítelem Išankou. Z jedné strany mají čajové plantáže a z druhé strany rýžové pole. Tomu říkáme raj na zemi. Je to tady v džungli docela bojovka. Tamhle, jak je to světlo, tak tam spím a tam jsou záchody. A tady všude je rýžový pole, přes který musím v noci chodit. Tak já jsem se dneska ráno probudila tady. Tady máme džungli. Tady už se sází rýže. Myslím si, že tady u Aničky se nudit nebudu. Ráno jsem vám ukazovala, jak tady místní sází rýži, ale nesázeli jenom místní, ale i my s Aničkou. Taky jsme jim pomohli. Sice jsme byli asi 10x pomalejší, ale zkusili jsme si to a bylo to super. Byla to zajímavá zkušenost, prostě jsme se zabořili tady do toho bahna a sázeli jsme rejži. No
a teď po sázení rejže si dáme zase něco trochu turistického a vyrážím na malej vejlet. Tady v LA je úplně normální chodit po železniční trati. I když je tady všude napsáno, že by se po trati chodit nemělo, že je to nebezpečný a tak, tak tady všichni takhle chodí, a to jak místní, tak turisti. Protože po trati je to většinou nejkratší cesta na spoustu míst, včetně El Roku, kam se snažím dojít teď. Ono těch vlaků tady jezdí jenom pár za den. On my own. El Rock je skála, ze které by měl být hezký výhled na okolí. Takže já lezu na další kopec. A docela spěchám, protože už je celkem pozdě. A já bych se nerada vrátila za tmy. To find my way. Došli jsme, juchu. Takže nahoru na El Rock jsem došla v 5 hodin. Jenom pro představu, z Eli z nádraží jsem vyšla asi v 4:30, takže to nebylo nějak dlouhý, ale přece jenom mě honí ten západ slunce, že nechci chodit za tmy, ale měla bych to stihnout. Moc jsem nahoře nepobyla, protože tam byly akorát dva místní, kteří si mě jenom hrozně nenápadně fotili. A byla mi tam trochu zima, takže jsem zase šla dolů. Ku podivu jsem ještě potkala teď pár turistů, co šli směrem nahoru, a to jsem si myslela, že už jsem byla poslední blázen, co šel nahoru. Ty jdeš se mnou, jo? Co? Tak aspoň nezabloudím, když mi tady někdo ukazuje cestu. Dneska máme tady v Ele trochu klidnější den a protože mě tady Anička s Išankou nechávají přespávat zadarmo a občas mě i nakrmí, tak já jim za oplátku s něčím pomáhám. Včera to byla třeba rejže a dneska jim tady stříhám takový krátký video o jejich chaloupce, kde ubytovávají hosty, která je mimochodem moc hezká. Jinak kdybyste sem taky chtěli třeba přijít jako dobrovolník, tak ta možnost tady určitě je, stačí napsat Aničce. Vyrážíme na další mini výlet, klasicky zase po kolejích, ale tentokrát opačným směrem, než jsem šla včera. A dneska tady mám dokonce společnost. Ahoj, ahoj. Aničko, kolikrát už jsi byla na mostě Nine Arches? Asi jenom dvakrát jsem teď spočítala. Přesně tady žiju, tak tam moc nechodím. Tak se jdeme podívat po třetí, teda já po prvý. We've seen greater days since then the beginning. Paves the way to the end. We both know that day is far away. Yeah. Oh, it's far away. Yeah. Oh, it's far away. Yeah. Oh, it's far away. Tak ke slavnému mostu Nine Arches jsme došli. Je to tam pěkný. Je tam teda hodně lidí. Ale určitě bych doporučovala jít tam spíš ráno. Už kvůli tomu, že světlo na fotky teďka odpoledne nebylo nic moc. Jinak Anička mě teďka opustila, rozbily se jí boty. A já mám ještě jedno místo, které chci vidět, a tím je Little Adam's Peak. Takže lezu na další kopec. Už je to teď poslední kopec na Sri Lance, slibuju. A je to Little Adam's Peak, takže je to malý brácha toho velkého Adam's Peaku, kde jsem byla předtím. Tady cestou na Little Adam's Peak je hezký výhled na El Rock, kde jsem byla včera. Zatím se jde moc hezky a je to taková pohodová procházka. Tamhle to pak bude trochu do kopce, no. Thank you.
Myslím si, že ze všech kopců, na kterých jsem na Srí Lance byla, tak Little Adam's Peak má ty nejhezčí výhledy. Ještě navíc, když sem přijdete před západem slunce. Nebo se můžete jít i na východ slunce. Není to žádný těžký stoupání, za půl hoďky jste nahoře. Takže skvělá alternativa, pokud se vám nechce chodit na ten šílený Adam's Peak. A co by to bylo za výšlap, kdybych ho nezakončila kokosem? Samotné město Ela není žádný zázrak, je to hodně velká turistiárna. Město je tady plný restaurací pro turisty, což je na jednu stranu fajn, protože máte na výběr spoustu jídla, když už vám srílenský kary leze ušima. Ale jinak tady v okolí je strašně moc krásných míst. Je jich tady víc, než stihnu vidět. Takže Ela je určitě místo, které na Srí Lance nesmíte vynechat. Můj čas na Srí Lance se pomalu, ale jistě blíží ke konci. A protože je to země, která mě fakt učarovala, tak si z ní chci něco odvíct na památku. Tak ještě, že mám tak šikovnou a kreativní kámošku. Mám za sebou nejdelší jízdu autobusem tady na Srí Lance, respektive dvěma autobusama, protože jsem musela přestupovat. Celkem to bylo asi nějakých 6 hodin, ale tady ty srílanské autobusy fakt nejsou žádný luxus. Není to úplně pohodlný na dlouhý vzdálenosti, ale je to vtipný, protože ty autobusy vypadají, že třeba jezdí jenom z jedné vesnice do druhé, přitom kolikrát přejíždí třeba celý ostrov. Ale přijela jsem s Eli na jižní pobřeží, do Mirisy, kde si na závěr chci dát takový lehký odpočinek u moře. Konečně jsme se dočkali a jdeme omrknout pláž. With every step you find yourself down a dark road. With nothing left just second guessing tomorrow. And what follows. There's a story waiting for you in the distance. Keep moving forward cause you don't want. Takže jestli jsem říkala, že Ela je turistická, tak tady na jihu je to mega turistický. Připadám si tady jak na Bali, ale nějak mi to moc nevadí. Ono tady v Mirise je jedna hlavní pláž a potom několik menších pláží, kde není tolik lidí. I když teda musím říct, že ta hlavní pláž je fakt nejhezčí. Je tam prostě jemný písek a je to tam moc pěkný. Já se tady stejně moc nezdržím, jsem v Mirise jenom na 2 noci, protože pozítří už musím být na letišti. A letiště je odsud docela daleko, takže zítra ještě musím přespat v Negombu. Původně jsem chtěla do Negomba jet veřejnou dopravou, což by znamenalo jet autobusem, pak asi 4 hodiny vlakem a dalším autobusem. Ale shodou okolností jsem dneska u snídaně potkala holčinu, která taky potřebuje jet zítra do Negomba, protože taky letí pozítří ráno. Takže jsme se domluvili, že pojedeme společně taxíkem a tu cenu si rozdělíme. Což je sice o něco dražší než veřejná doprava, ale je to mnohem pohodlnější a já už jsem si tady na Srí Lance veřejné dopravy užila až. Já myslím, že občas neuškodí připlatit si za trochu pohodlí. Čím jsem starší, tak tím to dělám o něco víc. So close, can't you see that when we let go, we'll be free, so forget.
Takže já už jsem teď na letišti a po 3 týdnech přišel čas rozloučit se Sri Lankou. No a taky s váma. Já doufám, že vás ty moje srilanský vlogy aspoň trochu bavily. Jestli jo, tak můžete dát palec nahoru nebo dokonce odběr. A těšte se na další videa zase z úplně jiný země. Tak čau.